Krásný energický den. Dnes je mým hostem opět můj oblíbený host Luděk Niedermayer, člověk, který se pohybuje původně v českém, dneska i v evropském veřejném prostoru, ale zároveň je to člověk, který roky v rámci své domácnosti používá a používají dneska už výhradně elektromobily. Budeme se bavit také o vývoji nabíjecí infrastruktury a dojdeme také k tématu cen energií. Luďku, jaká byla vaše evoluce elektromobilní? Povídali jsme si před rokem, tak za ten rok. Já bych řekl, že jsem prošel takový, nebo celá naše rodina, protože my už teďka 100% fungujeme na elektřinu. Jak víte, bydlíme kus za Prahou, máme dvě děti, čili ten provoz bez dvou aut není možný, ale už teďka vlastně několik měsíců nemáme ani žádnou možnost osobní dopravy na fosilní paliva. Já bych řekl, že jsme prošli takovým vývojem od toho, kdy ten elektromobil slouží jako čistě druhé auto. Tehdy před lety jsem dovezl z Německa ojetou i3, tu hybridní s Rexem, a pak jsme zjistili, že ten Rex byl čistě psychologická záležitost, protože za rok jsme spotřebovali třeba 3 litry benzínu a vlastně se ukázalo, že i ten malinký dojezd té první verze tehdy, která dávala těch 120 km, se ukázal jako u toho druhého auta jako dostatečný. Pak s tím nákupem další auta, když jsme vyměnili Peugeota, vyměnili jsme Bavoráka za Peugeota, tak jsme se dostali teda k autu, které bylo schopno dělat, řekněme, 250 km. A to otevřelo možnost k takovým těm cestám po České republice, kdy člověk vlastně musí pochopit, jak funguje to nabíjení. To byl pro mě intelektuálně, to byl jako hrozně zajímavý proces, jak vlastně ty věci plánovat. Najednou člověk zjistí, že klíčový není ten celkový dojezd na těch 100 kilometrů, že ho vlastně zajímají takové věci, jako jak vypadá nabíjecí křivka, jaký je vlastně ten dojezd po té, co to u té nabíječky nabíjí na 80% a tak dále. Čili vlastně jsme začali zvládat cesty po České republice, řekněme takový 200-300 kilometrový. Má žena s tím autem běžně jezdila na festival do Boskovic, do Brna, do jižních Čech a tak dále. No a vlastně s příchodem ukrajinské krize a taky s tím, že jsem vlastně pořídil si tady toho předváděcího Volkswagena, tak se otevřel prostor na mnohem jednodušší cesty do Brna, kdy už to ze statutu dobrodružství se stalo jako prostě normální cesta. Tady ta ID3 má jakou baterku? 58 kW, čili je to ta střední verze, která, kde na tom displeji, když je to plně nabitý, je možný vidět cokoliv od řekněme 290 km, když je velká zima, po můj rekord je asi 430, když ty podmínky jsou hodně dobrý. A s nástupem té ukrajinské krize tak mně připadlo, že samozřejmě ve své práci jsme dělali všechno pro to, aby se Evropa postavila tomu ruskému zlu, a myslím, že se nám to jako do určité míry povedlo. A pak jsem si říkal, že by každý z nás měl něco dělat. Tak tam moje první evoluce byla, že jsem opravdu od února při cestách do Štrasburku na tempomat nedával nikdy víc než 120 km hodně, protože jak víme podle fyziky, tak prostě to snížení rychlosti o 10% může dělat v podstatě teoreticky může dělat 20% spotřeby a opravdu to výrazně tu spotřebu snížilo. Ale pak jsem si vlastně řekl, že to bylo ještě spalovací motor. To byl spalovací motor, který, protože jsem nevěřil, že tady to auto s tou relativně malou baterkou dokáže jako plně nahradit to spalovací auto. Ale pak jsem si říkal, že vlastně, když můžu ušetřit obrovské množství energie, obavíme, že ty elektrické auta jezdí za třetinu energie a navíc je to energie, která se dominantně vyrábí u nás v Evropě a nedovážíme ji z Ruska nebo z jiných zemí, tak že bych měl jít do toho zdánlivého nekomfortu, že občas budu muset zastavit, tak jsem zkusil do toho Štrasburku vyrazit. A další krok bylo, že spalovací auto, které jsem měl hrozně rád, měl jsem k němu emocní vztah, jsem prodal, protože jsem v červnu zjistil, že má stále zimní pneumatiky a nevyužívám ho a už jsem rozhodnutý, že ty dlouhé cesty budu jezdit s elektromobilem. A znamená to samozřejmě, je to další krok. Je něco jiného, když člověk plánuje cestu do Brna, kdy ví, že teda jednou bude muset někde zastavit a úplně to neřeší, protože to stále vnímá tak trošku jako dobrodružství. A něco jiného je, když
Potřebuji v to pondělí ráno vyrazit. Vím, že mi ve 3 začíná jednání skupiny. Ráno se ještě chci rozloučit s dětma, či mám nějaký omezený čas a chci to prostě v tom čase zvládnout. Či to je, bych řekl, ten největší jako posun, který jsem zažil, který jsme teďka tak trochu dovršili tím, že jsme vyrazili na dovolenou k Baltu. A tak jsem si říkal, že to je zase změna, protože už nesu zodpovědnosti za tu rodinu. Zase tímhle tím bílým vozem, že jo, jde trojkou fotku. A prostě chtěl jsem, abychom jeli na tu dovolenou, aby pro tu rodinu to byl stejný komfort, jako kdybychom jeli jakkoliv jinak, ale zároveň jsme do teritoria, který neznám. Tu jsou teenageři dneska, ne? Jeden nejel, ale druhý jel. Takže jsem vyrazil někam, kde to neznám. Je to řádově nějakých 650-700 kilometrů. A je to zase jako určitý posun proti tomu, když člověk jede tu trasu, kterou zná a předem si to jako načte, kde ty věci, kde ty nabíječky. Strasburg, že jo, ta pracovní cesta bude taková standardní, že? Je to A6, je tam jako spoustu Ionity a těch nabíječek je tam spoustu. Hlavně to člověk jako zná, tak to byl jako ten posun. Čili v zásadě jsem si v těch posledních měsících potvrdil, že to rozhodnutí bylo prostě správný. A zároveň to člověka dostává do těch detailů té elektromobility z hlediska toho uživatele, kdy opravdu začne člověk přemýšlet o tom, jak velkou potřebuje baterku, jakou roli hraje ta nabíjecí křivka. Do jaké míry, já třeba nejsem ten typ, který dojíždí na 5% akumulátoru nebo 10% akumulátoru, či mám tam prostě trade-off, že třeba ta zastávka mě trvá o 5 minut díl, a mám ten komfort, že kdyby se něco pokazilo, tak mě to prostě jako nijak život neskomplikuje. To stačí, a když člověk blbě odbočí a na dálnici to může být třeba 30 km si zajede. No, a pak už, když člověk dojíždí na 5% a 30 km si má zajet, tak už je potom hodně nepříjemný. No a to já právě tady tohle nedělám. A vždycky si řeknu, co by mi dalo těch 5 minut, pokud bych o těch 5 minut domů dřív prostě dorazil. To já to teda dělám takhle. Jako když vidím ty diskuze těch elektromobilistů, tak mám pocit, že člověk k tomu dojde postupně. Je to trochu jako důvěra jako v tu technologii, trochu větší znalost toho prostředí. Já tam nejsem, já klidně dojíždím s 15%. No vlastně pro diváky řekneme, že protože čím s menším procentem dojedu, tak tím rychlejší je na začátku to nabíjení, že ta křivka je vlastně ten výkon nejvyšší. Tak proto já to rád si uměje, proto to dělám. Ale jinak já to považuji za důležitý taky z hlediska vlastně svojí práce, protože ta veřejná debata, já jsem hrozně rád, že ta veřejná debata o klimatu se začíná jako měnit. Dokládají to průzkumy veřejného mínění v České republice, že vlastně jasná většina lidí si uvědomuje, že máme problém a že ten problém máme řešit. A ten zlomový moment je, když ho máme opravdu začít řešit. A k tomu je docela dobrý vědět, jak jednotlivé ty věci fungují. Proto vlastně já jsem vždycky nadšený investor třeba do těch solárů, i když jsem to dělal za podmínek, které ekonomicky nedávaly smysl, jenom proto, abych si to ošahal. A jakmile to člověk ošahal, tak je schopný s větší zkušeností o tom mluvit. A ta elektromobilita vlastně z hlediska třeba té mé práce a toho, co v Evropě, ale ono se to vlastně děje všude po světě, to je takové veřejné tajemství, stále ti hejtři klimatičtí říkají, to dělá jenom Evropa, což není pravda, třeba stačí se podívat na české stránky Fakta o klimatu, kteří dávají dohromady, kolik zemí se zavázalo k jakým klimatickým závazkům a je to opravdu jako impresivní. A jak rychle se posouvá třeba Indie s Čínou v tomhletom tématu, protože oni to na svém zdraví a na svém životním prostředí jako bytostně cítí. Jo? Pokud v Indii byla teď část země, kde je 100% vlhkost a více než 35 stupňů Celsia, to je jako v rozporu se životem potom. Jo? To znamená, tam to není tak, že by tihleti tady byli ještě ty špindíry příštích prostě celé století a my si tady jako, že si něco uměle tady hrají. Navíc ty firmy, zejména teda to platí pro Čínu, v tom vidí ten obrovský potenciál, se kterým my teďka soutěžíme, protože se určitě sehrává do určité míry soutěž o dominanci v těch nových technologiích, v těch nových produktech, které vznikají, čili je to opravdu hrozně rychlý, ale aby se vrátil k té své myšlence, až se dostaneme opravdu k tomu, že je jasný, že ty emise musíme snížit, tak to, já si především myslím, že výsledkem to bude zlepšená kvalita života, nikoli zhoršená kvalita života, ale je dobrý se zamyslit nad těmi důsledky pro mobilitu. Samozřejmě, že alfa omegou snižování emisí v dopravě je kvalitní veřejná doprava. Žádný elektromobil není z hlediska klimatu ani z hlediska té peněženky lepší než dobře fungující vlak.
A někdy je docela užitečný, když člověk nemusí někam jet. A nebo ne, že on někam nepojede a třeba zboží někam nepojede, že budeme víc konzumovat jako lokálního zboží. Ale já si myslím, že k té naší západní evropské americké civilizaci patří právo na osobní mobilitu. A já to považuji za důležitý. Pro mě je osobní mobilita otázka osobní svobody. A pokud na jednu stranu chci mít tu osobní mobilitu a na druhou stranu chci mít tu ohledoponost k tomu klimatu, tak se dostanu prostě k nějaké bezemisní technologii nebo lokálně bezemisní technologii. A protože mě to technologicky hodně zajímá, tak ten vodík minimálně v kratším horizontu nemůže být tím vítězem kvůli nákladům, kvůli komplikovanosti, kvůli tomu, že ta vodíková ekonomika bude nabíhat jako velmi, velmi postupně. A v té řadě těch priorit na ty vodíkové aplikace samozřejmě stojí náhrada třeba zemního plynu v technologiích. Jsou tam lodě, jsou tam vlaky, můžou tam být nějaká velká auta a i za ním, aby podle mě měly být ty osobní auta. Čili to mě vede k tomu, že vlastně pokud někdo respektuje ten klimatický problém a zároveň, jako já považuji za důležitý právo na tu osobní mobilitu, tak logicky musí skončit prostě u bateriových elektroaut. Že i kdybychom jezdili s úspornými benzínovými vozy, tak pořád ta spotřeba té primární energie je minimálně 3x větší. Přesně tak. To je dobrý vždycky. A fyzika prostě jde proti nám. Přesně tam. Tak. A už jsme 100 let vyvíjeli tyhle ty sofistikované systémy a už se nemáme kam posunout. Já myslím, že každý má úžasný respekt těm inženýrům, kteří opravdu dolaďují ty spalovací technologie. Myslím si, že úplným vrcholem to je Formule 1, kde mám pocit, se dostali všemi těmi hybridními technologiemi až na 50% účinnost. Ale u těch běžných aut je to ta Toyota někde kolem té 40% špičky, ale asi to... A to jenom v optimálním jako cyklu toho motoru a tak dále. Čili prostě chtě nechtě skončíme u toho, že ty nejlepší auta budou jezdit kolem 6 litrů něčeho. Těch 6 litrů něčeho má energetický obsah 60 kW. Zatímco s tímto autem, i když člověk jede hodně špatně, i když do toho započítává všemožné nabíjecí ztráty, které u benzínu nikdo neřeší vlastně, jak se ten benzín dostal do té čerpací pistole, tak furt jsi na 60 kW prostě, čili to znamená to jedno spalovací auto spotřebuje energie jako 3 bateriová. Čili... Pardon, u toho bateriového vozu to není těch 60 kWh na 100 km, ale jsme na třetině, že? Do 20 včetně ztrát. Včetně nabíjecích ztrát, které říkám u benzínu, jako nepočítám. A hlavně tu elektřinu umím vyrobit bezemisně. Když jsme měli tu politickou diskuzi v parlamentu o těch emisích a objevil se tam ten koncept toho syntetického paliva, který teoreticky by umožnil provozovat spalovací auta bezemisně, tak ten právě strašně naráží na tu energetickou neefektivitu. Protože já nejdřív musím z té čisté energie vytvořit ten vodík s velkou ztrátou přes elektrolýzu. Musím ho nějak natlakovat, někam dovést, protože je jasné, že nemalou část vodíku bude Evropa dovážet od těch zemí, kde ho lépe svítí nebo lépe fouká. A pak ten vodík bych v tom spalovacím autě použil s tou 40% účinností. Čili nejenom, že by to bylo ekonomicky strašně drahé. A není náhoda, že zástancem této technologie jsou prémiové firmy jako třeba BMW, protože jejich klienti výměnou za tu emoci, která přece jenom s tím vrčením toho motoru je spojena, tak oni zaplatí těch 100 korun za ten litr toho paliva. Ale zase bavme se tady o možnosti osobní mobility pro většinu lidí a to je absolutně neprůchozí. Luďku, jak nahlížíte na vývoj jednak teda trhu s elektromobily a potom za ten rok a s nabídkou reálnou a s tím, jak se nám posouvají i možnosti nabíjení toho veřejného? Tak já myslím, že ta první část je jako hrozně složitá a ta nejistota ohledně trhu s elektromobily je teďka propojená s bezprecedentním vývojem na trhu normálních aut, spalovacích aut, protože ty ceny vyskočily opravdu úplně neuvěřitelně. Neuvěřitelně se prodloužily dodací lhůty těch aut a je možné, že to není ten budoucí normál. Stojíme v velmi komplikované ekonomické situaci, kdy se nám skloubí dohromady dozvuky, ekonomické dozvuky covidu,
ekonomické dozvuky těch různých poruch ve fungování globální ekonomiky, dopady té šílené války Putinovi na Ukrajině a naprosto neuvěřitelný vývoj na trhu s energiemi. A to pravděpodobně vyvolá nějakou recesi a v té recesi se některé ty přepálené ceny budou prostě snižovat, protože klesne ta poptávka. Či vůbec si netroufám, jak to bude s tou relativní cenou elektromobilů vůči normálním autům. Bezesporu automobilkám, které produkují elektromobily, pomůže, že jich budou vyrábět víc, protože budou lépe rozkládat ty náklady na vývoj, budou lépe zvládat tu technologii, či budou schopni vyrábět ty auta levněji. Je tam nejistota baterie a suroviny, protože jako i tam ten klíčový hráč není Rusko, ale je to Čína, tak může to také přinést jako spoustu překvapení. A bohužel ne všechny firmy jsou v tom tak šikovný jako Tesla, která v okamžiku, kdy něco je příliš drahé, tak zjistí, že to umí něčím nahradit. Čili toto bude opět otázka asi dalších let, jak rychle ty firmy budou schopny reagovat na to, pokud se tam ukáže nějaké úzké místo. Ale to, co vidíme, a viděli jsme to, když vznikly barevné televizory, což my si pamatujeme, tak sotva jako děti, mobily už si pamatujeme víc. Samozřejmě, že ten market se začíná obsazovat od zhora. Na té horní úrovni toho trhu, když se bavíme o produktech typu BMW, ten nový sedan nebo SUVčko, a když srovnáváme tu cenu se stejným, z hlediska užitné hodnoty, stejným spalovacím autem, tak tam není rozdíl. Není rozdíl, ale i v podstatě u Enyaqu a Kodiaqu jsou rozdíl desítky tisíc. Jo? Čili tam jako ty ceny už jsou srovnané a je to, myslím, jenom jako velmi omezená znalost lidí, že oni si neuvědomují, že lepší koupit to elektrické auto z hlediska nákladu, z hlediska komfortu toho provozu a tak dále. Ale samozřejmě ten problém je u těch levných aut, kde stále je možné koupit velmi slušné auto pod 500 000, zatímco ty elektromobily pod 500 000 prostě Neexistují, nejsou. Samozřejmě velkou roli v tom se hraje sekundární trh, kde se očekává, že ta ojetá auta budou bezproblémová, mnohem méně problémová technicky z hlediska údržby, ale tam to ještě bude trvat. Co se týká ty nabíjecí infrastruktury, ve spoustě zemích Česká republika má výhodu, kterou já úplně nevítám, a to je ta hypotetická výhoda, že jsme strašně zaostali. My jsme strašně zaostali v energetice a samozřejmě jsme brutálně zaostali v elektromobilitě. Čili myslím si, že my nemusíme vymýšlet kolo teďka, my se můžeme podívat, jak se to posouvá v těch zemích, které jsou už na té opravdu viditelné penetraci těma elektromobilama. Z toho hlediska byla zajímavá pro mě ta zkušenost toho výletu k Baltu, protože jednak v tom samotném místě jsem viděl, jak funguje ta infrastruktura na malém, řekněme, turistickém městě. Že jsou tam desítky pomalejch nabíječek, které jsou veřejně dostupné, které jsou podle mě velmi adekvátní pro rezidenty. Je otázka, jestli by byly adekvátní v okamžiku, kdyby víc turistů tam přijelo s elektrikou. A pak je zajímavá ta infrastruktura podél těch řekněme, dálnic, kde zásadní je, a to podle mě teďka neexistuje, dobrý aplikace, který tomu řidičovi opravdu poskytnou kvalitní informaci. Ať už infotainment ve voze, tak mobilní aplikace. Přesně, a to ani jedno já nemám teďka v této fázi. Čili to je hodně důležitý, protože taky už jsem poprvé zažil, že jsem někam přijel a musel jsem čekat, protože u těch 400 Ionity byly 4 auta. Jeden člověk tam nabíjel z 95 na 100%, tak to člověka trochu rozčílí, ale je to jeho právo samozřejmě, teklo mu tam 10 kW do toho auta. Čili to je jako hrozně, hrozně důležitý. A pak vlastně získat tu určitou důvěru v to. Ty multifunkční karty jsou zásadní, že prostě člověk se neupíše jedné firmě, ale bude mít nějakou kartu, která třeba prostě Volkswagen dodává k tomu vozu, ale dneska většina výrobců, že? Všichni, a to je prakticky, to jsou tisíce jako nabíječek a i na té trati je jich jako spoustu. Myslím si, že bude dávat smysl to, co tuším, bude součástí evropské regulace, že pro ty nouzové případy by měl mít člověk možnost nabít kdekoliv platební kartou, a to nenutně, aby tam byl terminál platební karty, ale to jsem viděl taky QR kód. Ale to si myslím, že dneska opravdu je na každém z tom DC terminálu. A někde dokonce v tom Německu jsem viděl i snímač přímo platební karty, čili
když všechno selže, tak hledám nejbližší nabíječku a fajn, zaplatím třeba o 4-5 korun za kilowatthodinu víc, ale vzhledem k tomu, že budu řešit nějakou krizovou situaci, tak mi to jako bude úplně jedno. A to, co mě teda v Německu nadchlo, po té, co se nám právě rozbil plán nabíjení, pečlivě připravený plán nabíjení přes Ionity a první Ionity byla nepochopitelně zcela mimo provoz, tak jsem pak jako podle aplikace hledal jiné věci a co mě úplně nadchlo, byl tuším Aral, který měl přebudovanou část benzínky na nabíječe, čili jeden ten ostrůvek, kde by jinak byly benzínové stojany, tak tam byly tři rychlonabíječky s 6 hadicema, čili člověk už nemusel jít někam na parkoviště, zastavil tam, kde jako spalovací auta, extrémně komfortní obsluha, možnost placení platební kartou při tom terminálu. Čili z hlediska čerpací stanice, jinými slovy, mají rozhodně budoucnost, no, že jo, jako zařízení, protože tam člověk tráví dost času a jejich primární výnos je vlastně z toho, co si tam koupíte za věci, určitě, že jo, uvnitř toho. Já jsem si, to je obrovský potenciál. Já jsem tehdy pln emocí, že se mi to tam vybylo, říkal jsem, že mě to je pro ně dar z nebes, protože já si nikdy nepamatuju, že bych někde u čerpací stanice koupil rodině zmrzinu za 10 euro. A vzhledem k tomu, že tam jsem potřeba 25 minut stát a neměli jsme co dělat, tak jsme jako těch 10 euro za tu zmrzlinu dali. Čili to určitě bude jako fungovat a já, protože jsme asi oba zvyklí pracovat hodně mobilně, tak pro mě dokonce, kdybych tu nabíjecí přestávku stáhl z 25 na 15 minut, tak já nevím, jestli je to pro mě výhoda, protože já jsem zvyklý automaticky si projít maily, projít si WhatsApp, na ty urgentní věci je odpovědět a to mi zabere tenhle čas, či spíš než to, jestli stojím o 3 minuty díl nebo ne, tak mě zajímá, jestli tam nebude nějaké místo, které bude jako hodně komfortní k tomu, abych tam tu půl hodinu strávil. Vlastně k té otázce na začátku, čili já mám pocit, my si musíme uvědomit, jak špatně na tom jsme, že nabíjecí infrastruktura neznamená, já jsem nedávno jel odsud do Ostravy a na díl, tak jsem jel autem a říkal jsem si, že to vezmu horem na Litomyšl, tak nabíjecí struktura v Litomyšli znamená jedna stanice o výkonu 50 kW, která není u silnice, ale je zastrčená za keřem u supermarketu ve městě. To není prostě jako nabíjecí infrastruktura. Stejně tak jsem narazil na něco, co mě šokovalo. Na pražském sídlišti zastrčen na parkovišti jeden stojan na 350 kW. A tak jsem si říkal, kdo jako takovýhle stojan jako využije. Či já mám pocit, že zatím ty firmy šly po tom, že využívají dotace, našli místa, kde to šlo a tak to tam postavili, ale vůbec nepřemýšlejí o tom, jaká je potřeba těch řidičů. A my to nemusíme vymýšlet, my se můžeme podívat, jak to bude fungovat jinde. Čili to je prostě podle mě ten směr dál. Já vím, že Luďku zvažujete, že byste vlastně pořídili elektromobil, který má ještě větší dojezd než tenhle a bude trošku prostornější pro tu čtyřčlennou rodinu, že se dvěma teenagery. Nad čím vším přemýšlíte teďka poslední dobou? Jakými modely? Tak teďka je jasný, že je podle mě jasný, co jsme si ověřili, že ten elektromobil jako jediný auto je úplně v pořádku, jako rodinný auto je úplně v pořádku. Co člověk pak, když jsem to kupoval, tak jsem nevěděl, že to takhle může dopadnout, tak člověk začne řešit věci jako jak tam dostat lyže třeba. Že tady bohužel není střešní nosič, možná je dát, jo? Nosič, přesně tak. Druhá věc, jak vozit kola, pokud nechci, máme taky elektrokola, tahat je na střechu, takže hodně o tom přemýšlím. To znamená tažné zařízení? Přesně tak. A z hlediska toho nabíjení, ona je to tak, to, co jsem řekl před chvíli, je taková půl pravdy, že tak, jak jezdím třeba sám do toho Štrasburku a cestou si dělám ty maily, tak mě třeba půlhodinový, dělám dvě půlhodinové zastávky, jednu obědvám, u druhé ne, tak mi to vlastně vyhovuje, ale stejně jako člověk z toho svého vzdělání posedlý čísly mě irituje, když prostě ta nabíjecí rychlost klesne na 50 kW, což se tady jako někde kolem těch 60% stane
a pro ty 200-kilometrové úseky se člověk potřebuje dostat s tou mojí rezervou, kterou využívám na 80%. Čili bych rád, aby to nabíjelo. Vlastně mě nezajímá úplně ta špička, nepotřebuji nikoho oslnit tím, že mi tam poteče 200 kW, ale chtěl bych, aby ten průměr byl třeba někde kolem stovky, to by bylo jako prostě velmi komfortní. A připadá mi, že z hlediska logiky toho mého cestování je pro mě klíčový dělat bez problém, bez jakého omezení 200-kilometrový cesty po dálnici. Ne ze stovkového nabití, čili to znamená několik, čili od 80 potřebuji jet 200 kilometrů. Teďka já třeba řeším někdy tím, že chci ten velký safety margin, tak samozřejmě obrovský nástroj, který každý řidič elektroauta má, je tempomat a nastavení rychlosti. Protože ta spotřeba s tou rychlostí dramaticky klesá. Čili kdybych něco blbě spočítal nebo něco potřeba prodloužit, tak jenom zbrzdím rychlost, ale byl bych rád, abych mohl těch 120 nebo 130 opravdu těch 200 km jít. No a jak se rozhodnu, ta dostupnost těch aut je nulová teďka v podstatě. A ten vývoj je takový rychlej, že samozřejmě velká otázka, jestli se zavazovat něčemu, co možná bude za rok a pár měsíců, jak se bude vyvíjet dál ta technologie. I když mám pocit, že teďka ta vlna té technologie, která nás bude provázet následujících pár let, už je nějaká jakoby ustavená. U těch jiných než prémiových aut je to ta baterka kolem těch 70, která při tom 100% nabití garantuje 300 km i v rychlé jízdě a při tom 80% řekne 220-250, tak mezi těma autama budu volit. A ta dostupnost tam hraje roli. Je to u té elektromobility zvláštní, co sleduji, že se trochu mění návyky. Nevím, jak vy, ale já jezdím trochu klidněji s tímhle. Ani mi nevadí po té dálnici jet pomalej. Čili vlastně taková ta agresivní emoce, kterou někdy člověk v tom autě má, tak tam mně připadá, že tam jako není. Ale zároveň je fajn, jako z hlediska pasivní bezpečnosti, když to auto je schopný odpovědět nějak CR-ovat. Občas člověk něco potřebuje předjet. A připadá mi taky, že do těch nových aut fakt patří už ty kvalitní bezpečnostní asistenty. Minimálně kvalitní adaptivní tempomat, který vlastně v posledních třech autech, kterými jsem občas jezdil, byl a tady asi funguje nejlíp. Vlastně s určitou mírou přehánění znamená, že když vjedu o té nabíječky, tak to tam nastavím a na pedál šlápnu, až budu dojíždět za 2 hodiny k té další nabíječce, což je jako nesmírně komfortní a je to taky bezpečný teda samozřejmě. Já teda jsme v létě jeli s rodinou ve 4 lidech do Španělska zpátky. Já teda vlastně používám, já vždycky jezdím podle předpisu, takže 40 km hodině, nebo tam, kde 80. A za mě byl příjemný fenomén toho, že jsme si jako se ženou, jsme přijeli na půli cesty 1000 km do Francie a teď jsme večer tak jako se koukali, hele, my nejsme vůbec unavený. Co se jako stalo? Ale to je tím, že to auto vás vlastně donutí, že musíte každé 2,5 hodiny zastavit. To jsem zjistil, a na jedno, a na těch 20 minut, ven, tam ještě dokonce byly místa, kde si fakt můžete zacvičit. Jo, a ta najednou vlastně, vy přijedete 1000 km, ale člověk z toho není jako zmlácený, že by druhý den byl se z toho potřeba léčit. Tak má zkušenost je s tím jako velmi podobná, že vlastně zjišťuju, že ty 200-kilometrové úseky, které někdy člověk zvládne po 2 hodiny, někdy když jsou nějaké omezení nebo zácpy přes 2 hodiny, jsou vlastně ideální a je to, co když mě něco bolí záda nebo tak, mi říkají doktoři, že opravdu po těch 2 hodinách by bylo fajn jako se zastavit a nějaký ten cvik udělat. A já jsem vždycky říkal, že to dělám a ve skutečnosti jsem jezdil hodně přes ty 3 hodiny. A u těch cest do toho Štrasburku jsem pár dal. Některý trvají dlouho třeba, protože byla zácpa, nebo taky jsem třeba nenabíjel úplně optimálně, či o trošku se mi to natáhlo, ale mám pocit, že jsem se subjektivně vrátil jako v lepším stavu. A tím vůbec nikomu nechci říct, že čím déle pojede, tím to bude lepší. Je to otázka jako osobní volby. Vzpomínám si, že když jsem začal jezdit přes to Německo do toho Štrasburku a když na tom autobánu nebylo to omezení, tak jaký jsem měl skvělý pocit, že jako pojedu 150-160. No pak jsem zjistil, že jako ono, když pak člověk z těch 150-160 musí brzdit na 110, když někdo v tom předjížděcím pruhu jede těch 110, že to není vůbec příjemný zážitek a trochu stresující. Či jsem dospěl k nějakému módu, ale určitě bych ho nikomu nenutil. A vy, Lučku, primárně ty elektromobily rodinné nabíjíte doma?
Ano, téměř všechno nabíjíme doma. Jednak máme wallbox, ale máme taky fotovoltaickou elektrárnu a tak mě zajímá ta otázka, jakým způsobem aspoň do určité míry omezit ty přetoky, jakkoliv ta dnešní doba vysokých cen umožňuje i ty přetoky prodávat za dobré ceny, ale mně to připadá jako i z hlediska vlastně té šetrnosti, že mně to připadne jako dobrý model. Tady určitě je co dělat. Samozřejmě funguje to, nemá smysl určitě si nakoupit 20 kW úložiště pro to, abych nabíjel elektromobil. Ono vůbec ty úložiště, já si myslím, že to ekonomicky to není úplně ta nejlepší cesta, protože ta utilizace těch úložišť je strašně nízká. Já nevím, jak je to u vás, Honzo, ale u mě prostě v té části roku, kdy opravdu nabíjím, tak to jednou vlastně za den nabiju a přes noc to vybiju a jedu dál. Čili vlastně ta baterie udělá zoufale málo cyklů. Kdyby ta baterie byla tady v trafostanici v naší ulici, tak by těch cyklů dělala mnohem líp a pomáhala by taky víc jako stabilizovat soustavu. Čili tady jako nevidím tu cestu. Samozřejmě ideální je, když třeba já pracuji z domu, nebo manželka pracuje z domu a když vidím na předpovědi počasí, že další dny má svítit slunko, tak prostě to auto dojezdím do nějakého nabití a pak to tam nezapomenu píchnout. Připadá mi, že ty softwary, aspoň těch aut, které my jsme měli, v tomhle nejsou extrémně komfortní. U jednoho z těch aut se dá nastavit začátek nabíjení, ale vlastně člověk by to asi musel furt jako měnit, protože něco tam máme nastavené pro nabíjení jako na noční proud, ale přes ten den bych to potřeboval nastavit, aby se to zaplo někdy třeba kolem 7-8 hodiny dopoledne. Tohle auto zase má tu výhodu, že umí snížit nabíjecí proud, čili když vidím, že mi jede ta fotovoltaika, tak z těch 11 kW jdu na 5 kW, protože nechci to přemačkávat na tom wallboxu, to není tak komfortní, kdybych to tam potřeboval přestavovat. Čili tohle podle mě jako úplně doladěné není. Z ekonomického hlediska v okamžiku, kdy se dostaneme do situace, kdy ten trh bude těm přibývají denně, možná s určitým přeháním, tisíce nových fotovoltaických elektráren, čili to bude opravdu už velký počet lidí, který bude mít jako fotovoltaiku. První pololetí to bylo myslím přes 9 tisíc. No, jsou to násobky prostě toho, co to bylo dřív. A s tím poroste ta nabídka těch dobrých kontraktů na ty odkupy. Čili ono to vlastně nebude tak úplně důležitý, ale z psychologického hlediska na mě to působí jako docela dobře, když vidím, že ty kilometry do toho auta si prostě natankuju z té střechy. Luďku, ještě zkusme se dotknout tématu, jako vlastně velice citlivého teďka tématu. Ono jako nepřímo souvisí s tím, co nás bude stát to nabíjení. To, jak jste teďka úplně doslova dopisem pobláznili vlastně ceny energii, zejména tedy elektrické energie, že tlačeno nebo taženo náklady na plyn a jeho nedostatek v zásadě. A co tenhle ten trh, kde ten, na tom spotovém trhu dneska v době natáčení jsme 500 až 700 euro za megawatt hodinu, že to se bavíme o kolika 12, 50 až prostě třeba 17, 18 korunami, jo, úplně prostě takové zasilovou elektřinu bez DPH. A pochybuju, že je naděje, že se to nějak úplně zlepší během zimy, že snad jako přijde naděje až jako s příštím jarem a co s tím vlastně, co nás vlastně čeká, jo, to je. Myslím si, že Vladimír Putin selhal téměř ve všem, co udělal, protože poškodil strašně svoji zemi, poškodil strašně své lidi, způsobil smrt tisíců Ukrajinců, neskutečné strádání celé země, porušil veškeré normy, veškerého práva, nějaké zásady lidskosti, ale co se mu podařilo opravdu je dosáhnout toho, že ten zemní plyn je neuvěřitelně a neracionálně drahý. Je to kombinace jejich takové té politiky stop and go, těch dodávkách, že na jednu stranu občas dodávají, na druhou stranu často nedodávají nebo dodávají velmi málo, který se prostě setkává s nějakou tu tržní psychologií, kde ta situace se nezhoršuje. Jako naopak ta situace se zlepšuje, protože v porovnání se situací před měsícem dvěma,
máme v Evropě naplněné mnohem víc zásobníky. Rychle, velmi rychle budujeme LNG terminály. Jsme schopni, země nebo Unie je schopná nakupovat na trhu potřebný plyn. Země, myslím si, prakticky všechny velmi vážně berou úsporná opatření, či my jsme na tom lépe, než jsme na tom byli před měsícem, a přesta ta cena na každé to rozhodnutí Kremlu reaguje neskutečně agresivně, a ve hře jsou ta základní varianta je, jestli do toho stát má zasáhnout jinými nástroji než různými sociálními. Já si myslím, že ta sociální podpora, o které se tady už bavíme velmi mnoho měsíců, ale většinou z těch měsíců ta situace byla, řekněme, o polovinu lepší než dnes, takže tam musí být výrazně posílena. Nemůžeme to dělat plošnými nástroji, protože by to bylo extrémně nákladné a ty peníze by směřovaly i těm, kteří tu situaci zvládnou. A proto musíme kombinovat ten plošný nástroj s nějakým adresným nástrojem. Či to je podle mého názoru ta cesta, a myslím si, že ty státy by si na to mohly vydělat tu takzvanou windfall daní, protože spoustu firem má mimořádné zisky, o které se nezaslouží, a jejich efektivita, jejich produktivita, jejich inovativnost, ale které zajistil vlastně Vladimír Putin, a podle mě by bylo fair, kdyby ty firmy a jejich akcionáři si o ty zisky rozdělili s těmi státy a z toho by se financovaly ty opatření. Čili to je ta cesta, kterou bych šel dominantně já. Pak je otázka, která se už dneska opravdu nabízí, jak se dívat na tu nákazu té ceny elektřiny ze zemního plynu. Protože neustále to čtu na svém Twitteru, na svém Facebooku, tak změňte pravidla, jak se určuje cena elektřiny. Ale to nikdo nesepsal, že je pravidlo závěrné ceny. To je normální ekonomický model, kdy v okamžiku, kdy neklesne poptávka, když vzroste cena nebo není dostatečná nabídka, tak holt se musí někde ta nabídka jako nově objevit a objeví se holt za vyšší cenu, a ta vyšší cena bude určovat tu cenu tržní. Čili to není tak, že to někdo vymyslel, a stejně tak to nemůže nikdo zrušit. Čili jedna věc, která by se teoreticky mohla nabízet, je, že by státy začaly intervenovat do toho, za jakou cenu ty elektrárny, které vyrábí elektřinu z plynu, kupují plyn. Třeba ve formě kontraktu for difference. A kdyby se země v Unii dohodly, že na jednu stranu omezí ten provoz těch plynových elektráren, jak jen to jde, abychom pálili méně plynu, ale když budou muset jet, tak aby třeba kupovali ten plyn, řekněme, hypoteticky za 150 euro, tak ta jejich cena by byla prostě někde kolem 320, 350 euro a ta elektřina by stála 350 euro. Já si myslím, že něco takového je na zvážení. Mnohem míň se mi líbí takové ty myšlenky, že státy začnou určovat, za kolik kdo má komu prodávat tu elektřinu. Já mám pocit, a vlastně pro spoustu lidí je to jako nová informace, že vlastně drtivá většina té energetiky je soukromá. Ta role toho státu je v tom, že určuje pravidla, někdy financuje některé investice a zasahuje v případě, když se děje něco hodně divokého. A samozřejmě musí vymáhat ta pravidla. A to znamená, že ty rozhodnutí jsou rozhodnutí soukromých subjektů. Či to bychom si asi jako měli uvědomit, a já myslím, že je to dobře. Já myslím, že dlouhodobě, kdybychom se rozhodli, že zestátníme tu energetiku. V Čechách často padají názory, že vlastně energie není zboží, že energie je komodita, je statek, veřejný statek. O jehož poskytování by se zřejmě měl postarat stát. Já si myslím, že to je jako hrozně nebezpečná myšlenka. Určitě jsou i statky, které jsou možná důležitější než elektřina. Je to třeba bydlení. Taky nikoho nenapadne, že by bydlení byl veřejný statek a že by stát poskytoval všem lidem bydlení. Jaký a za kolik. Čili já mám pocit, že ten stát by se měl soustředit na stanovení dobrých pravidel a na to, aby intervenoval v situaci, ve které je potřeba intervenovat. Já si už dlouhodobě myslím, že v okamžiku, kdy na tom trhu s plynem by buď to zjevně byl nedostatek, či to znamená, na to, kolik by firmy a obchodníci poptávali za nějakou představitelnou cenu, že nebude ta nabídka a v tu chvíli ta cena začne dramaticky růst. Takže v tu chvíli je třeba, aby stát zaintervenoval, a je otázka, jestli teďka kvůli tomu,
že se Kremlu podařilo opravdu vytlačit tu cenu plynu někde nad 250 euro, jestli nespustit nějaký mechanismus, třeba typu toho kontraktu for difference, abychom dostali tu cenu elektřiny pod kontrolu. V tom, co teďka bude hodně bolet, tak jako velká naděje do příštích let, že my opravdu tu závislost na fosilních palivech z Ruska výrazně snížíme, a ještě pádem nakopneme a nakopáváme, že jsme se bavili o té fotovoltaice, vlastně ty alternativní zdroje energie, které mají tu jednotkovou cenu provozu, jejich ta se limitně blíží v podstatě nule. Protože tam je obrovská naděje v tom, že naopak my se dostaneme do bodu, a teď je otázkou kdy, ale jednou se tam dostaneme. Možná to bude až v příští dekádě, možná až přes příští, kdy v podstatě ta cena té elektrické energie minimálně sezóně se bude blížit nule. Ona bude oscilovat podle toho, kdo bude vyrábět tu elektřinu a výsledkem toho bude nějaká průměrná cena, která bude daná tím obdobím, kdy budou vyrábět obnovitelné zdroje za velmi nízký náklad, obdobíma, kdy bude vyráběna elektřina velmi draze, nyní ze zemního plynu, později z vodíku a obdobíma, kdy poběží třeba nějaké jiné zdroje, nějaké dojíždějící uhelné elektrárny a tak dále. A vlastně ta průměrná cena elektřiny, kterou budeme platit na těch fakturách, bude nějaký vážený průměr těchto cen. Ale je dobře, že jste to zmínil, protože vlastně ty věci, které potřebujeme dělat v energetice k tomu, abychom se snažili ochránit klima planety, jsou přesně ty samé, které musíme dělat v reakci na to chování Ruska. Čili jsou tam dvě hlavní témata. Obnovitelné zdroje, které nejenom, že tu energii si budeme vyrábět sami, ale hlavně z hlediska nákladů jsou nejlevnější, čili to je to, co tlačí teďka cenu energie dolů. A druhá věc je energetická efektivita. Jsme zpátky zase u těch elektromobilů třeba, kde právě ten elektromobil představuje jako ukázku toho, jak se dá dramaticky zvýšit energetická efektivita. Jsou to různá tepelná čerpadla, je to různé zateplení objektů, je to také vůbec designování některých procesů, aby spotřebovávali méně energie. A není to všechno jenom o tom, že to někdo postaví nebo namaluje, a je to taky, jak se chováme. A to je ta podle mě smutná diskuze, kdy část politiků třeba vytváří téma z toho, že je nelidské, abychom neměli doma 25 stupňů v zimě. No, tak můžou mít lidi 25 stupňů, ale pak tomu odpovídající bude ta faktura za tu elektřinu. A nyní jsme v situaci, kdyby bylo dobře, kdybychom ten plyn nemuseli spálit. Čili tohle jsou dvě úplně zásadní témata. Zase mě pobavilo, že se opět vrací ty články, které říkají, že za tu vysokou cenu elektřiny může klimatická politika EU. Potažmo klimatická politika, kterou nikdo jiný nesleduje, což je další jako z velkých mystifikací, ale je to úplně jinak. Prostě tahle krize je vyvolána chováním Ruska a to se Rusku teda opravdu povedlo. A kdybychom v minulých letech více dbali na klima, kdybychom to, co teďka strašně rychle děláme, internet je zaplavený reklamami na fotovoltaické elektrárny, je zaplavený reklamami na tepelná čerpadla, mluví se o tom, jak jinak se dá ušetřit energii. Kdybychom toho udělali mnohem více v minulých letech, tak bychom byli mnohem méně zranitelnější a ta krize by byla menší. Luďku, moc krát děkuji za váš čas. Po roce jsme si vlastně povídali o tématech elektromobility s nějakým jako přesahem do toho aktuálního témata energetiky. Vám, milí diváci, děkuji pěkně za dosledování dalšího videa. Jsem Jan Staněk a rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. Budu moc rád za vaše komentáře a názory na ta témata elektromobility, nabíjecí infrastruktury. A teď jsme teda přešli i k cenám energie a jeho vývoje v nadcházejících letech. Mějte krásný energický den a kdybyste měli chuť a už jste jeden z těch, které jsem inspiroval k přechodu na elektromobil nebo čistou energii, tak budu moc rád, když mě podpoříte jako nezávislého autora a stanete se patronem.